Ahoj děti, já vás vítám na kanále Just Cook, mé jméno je Vláďa Plečka a dneska budeme se učit vařit pizzu, uděláme si pizzu a uděláme si také špízy caprese. Natáčíme z malé panelkové kuchyně, protože chci vám ukázat, že k tomu, abyste vytvořili vynikající jídlo, nepotřebujete nějakou profesionální kuchyni, ale stačí vám úplně obyčejná kuchyně, kterou máte doma, kterou má tisíce lidí, tisíce domácností doma, a k tomu, abyste byli úspěšní, stačí pouze vaše píle a vaše nadšení. Nic jiného v tom není. Tak, jak to dneska bude probíhat? Nejdříve si uděláme těsto, ukážu vám, jak se dá těsto. Předtím si samozřejmě představíme všechny suroviny. Pak po těstě si ho necháme vykynout chvilku a mezi tím si uděláme špízy caprese, které si můžete sníst. Protože my potřebujeme nějaký čas, aby nám těsto vykynulo a potom zhruba asi po 20 minutách, kdy budeme přestávku na to, abyste si snědli ty špízy, tak potom to doděláme, uděláme si sugo, dáme to na pizzu pěkně, vyválíme si tu pizzu, ukážu vám, co to dělá a pak si ji upečeme v troubě. Prosím, když budeme péct v troubě, potřebujeme, aby u toho byli vaše rodiče, protože přece jenom budeme pracovat s horkým plechem, s horkou troubou, takže je dobré, aby tam byli vaši rodiče. Tak, nejdřív si zapneme kameru jednu, chvilku strpení a ukážeme si suroviny, které budeme potřebovat na pizzu. Takže přepínám kameru. Tak, suroviny, které potřebujeme na pizzu. Na těsto budeme potřebovat hladkou mouku, to máme tady. Budeme potřebovat také cukr, a to buď cukr moučku, nebo cukr krystal. Budeme potřebovat také sůl. Budeme potřebovat také potom na sugo drcená rajčata. Budeme potřebovat oregano, pepř, šunku, strouhaný sýr, nebo sýr, který si nastrouháme. Na těsto dále ještě budeme potřebovat droždí, na náplň šampiony a taky budeme potřebovat kečup. Tak, na špízy caprese budeme potřebovat šery rajčátka, baby mozzarellu, který vidíte. Budeme potřebovat taky bazalku, může být sušená, pokud máte čerstvou, samozřejmě je lepší čerstvá. Budeme potřebovat olivový olej, ten máme tady. Budeme samozřejmě potřebovat špejle. A budeme potřebovat, což je volitelný, ale je to dobrý, dávám jsem to i do popisu, je to balsamico a rukohu. Čím začneme? Začneme tím, že si připravíme misku. Si připravíme a odvážíme si podle návodu přesně 260 gramů hladké mouky. Takže beru hladkou mouku. Dáme si 206 gramů. Tak. Kdy vám dítě vypadával zvuk, není to vaše chyba. My tady máme trošku problém se zvukem. Dáme mouku do misky. Co dál? Dál přidáme trošku soli. První trošičku. Jak se říká špetku. Sůl odložíme. A přidáme cukr. Můžete přidat buď cukr moučka, anebo cukr krupice. Záleží na vás. Samozřejmě lepší je moučka. Vezmu cukr. A dám tam zhruba jednu, možná jedna a půl lžičky cukru. Cukr máme. Co dále? Dále si dáme droždí. Otevřeme si droždí. Napsal jsem vám, že buď si dáme 8 nebo 16 gramů sušeného droždí. S tím droždím sušeným se lépe pracuje. Takže si ho otevřu nejdříve. A okuličku. Bum. Je tam sušené droždí. Tak, krásně. Ho tam dáme. Teď
to promícháme. Vezmete si ruce a rukou normálně tu mouku s tím droždím, cukrem a solí promícháme. Tak, všimněte si, že do tohohle těsta, které teď děláme, nepřijde žádné vajíčko. Nepřijde tam žádné vejce. Je to jen těsto z mouky, cukru, droždí, špetky soli, žádné vejce tam nepatří. Tak. Tak, co teď? Teď tam přijde vlažná voda. Prosím děti, ta voda by měla být tak vlažná, že se vám podaří v ní mít prsty. Znamená, že nesmí být horká. Opravdu nesmí být vařící, ale musí být vlažná. Vezmeme si vodu, můžeme i z vodu, kterou si necháme odpustit. Já si vezmu teď vodu. Napustím si vodu, slyším tak krásný teče. Zhruba asi 150 ml. Uvidíme samozřejmě podle hustoty těsta, jestli nepřidáme třeba více vody anebo více mouky. Tak přidáme vodu, to nezbudeme trošku, když to pak dolejeme. Tak začne promíchávat pomalinku, začne promíchávat a začne to těsto jakoby drtit. Jo, takhle krásně se vám začne pojit. Vidím, že tam je málo vody, takže přidám ještě další vodu. Vodu jsem si nevážil, neměřil. Dělám to už svým odhadem. Takže ještě pořád přidávám. Vidím, že té vody ještě pořád málo. Tak si naliju ještě trošičku vody. Vidíte, že ta konzistence ještě není úplně ideální. Přidáme si trošku ještě vody, pokud ji potřebujete. Tak, super. Teď se nám to pojí trošku víc. Tak, super. Už vidíte, přidám trošku jenom mouky, abych vysypal strany pěkně. Tak, a teď to těsto. Tak, začnu zpracovávat pěkně v té misce, ho začněte zpracovávat. Jo? Vidíte, že tou rukou neustále tlačím do těch stran a já to možná i trošku přiblížím. Tak, vidíte, tlačíme do stran. Začneme zadělávat těsto pěkně, mě začne hnětat. Přidám tam trošku ty mouky. Tak, ať se mi to nelepí, pořád zadělávám, pořád pracuju s tím těstem. Tak, vidíte, tak, jak se krásně těsto dělá. Tak, jsem to nalepil trošku na ruce, nevadí, když se to nalepí, tak si rukou to sundejte, pěkně se sundejte, dejte zpátky do těsta a můžeme, tak, těsto krásně zadělávat. Tak, super. Tak, já se odstraním, dám na bok věci, protože teď budeme těsto zpracovávat na stole. Tak si dám bokem pěkně přeci. Tak, vezmu si, podsypu si na stůl, trošku mouky si dám. Tak, můžu si ruce umýt, asi potřebujete, jestli se mnou hodně lepí, takže si ruce rychle umýjte. Vezmu si to těsto, začnu ho pěkně takhle zpracovávat v tom stole. Vidíte, co dělá jedna ruka? Jedna ruka drží tvar a ta druhá tlačí. Jo, vidíte? Tvar a tlačí. Vlastně neustále tohle budete dělat. Dobrá otázka je, jak dlouho by se mělo zpracovávat těsto. Ideální těsto na pizzu se zpracovává zhruba nějakých 10 až 40 minut. Opravdu záleží na použité mouce, jako používáte a jak se vám to dobře dělá. Ale to těsto by správně, než ho budete používat na pizzu, mělo zrát. Jo? Ideální těsto nebo dobré těsto zraje zhruba asi 12 hodin při teplotě, která je mezi 4 až 8 stupni Celsia. Jo? To je ideální těsto, které by mělo zrát. Každopádně těsto krásně zaděláme,
i pomocí rukou. Vůbec nepotřebujeme nic stroj. Samozřejmě, když ten stroj použijete, tak si ušetříte nejenom práci, ale hlavně to těsto bude i potom i hladší, protože přece jenom ten stroj jede neustále standardní rychlostí a vy, kdybyste měli dělat tohle pořád dokola, tak vás jako kubou z ruce a po nějakých 10 minutách odpadnete, opravdu odpadnete. Nezapomeňte si to těsto neustále pocipávat, aby se vám to dobře dělalo. Já si udělal takovou kuličku hezkou. Vidíte, jak to jede. Neustále dělám takovou kuličku hezkou. Super, dám si trošku mouky ještě. Dáme si mouku. Posypeme si to. A ještě trošku chvilku válíme. Vidíte, těsto se dělá krásně. Těsto mám hotový. Když se podíváte na to těsto, tak je takový krásně hladký, je opravdu hladký povrch má a měl by být teplý, takový jako vlažnější, jo? To je ideálně zaděláné těsto. Teď si vezmu misku na to těsto. Tak. Na té misky si dám trošku mouky. Perfektní. Dá si na to těsto dovnitř, vidíte, šup, vezmu si utěrku, utěrkou to krásně přikryju, samozřejmě když chce, tak to může ještě samozřejmě posypat na hoře, aby se mu to nalepilo na tu utěrku. Perfektní, tak já to nechám nakynout, dám to do na radiátor to posadím a budeme si dělat špici kapreze, protože máme asi nějakých 20 minut minimálně na to, aby se nám vykynulo těsto. Špici kapreze, jednoduchá věc. Tak já si připravím kameru. Tak, super. Dám si stranou všechny suroviny. Vezmu si velký talíř. Máme talíř připravený, netřebujeme dávat. Vezmeme si suroviny. Čím začneme? Začneme tím, že si vezmeme bazalku, jak jsem vám ukazoval. Bazalku nasypeme pěkně na mozzarellu malou, na baby mozzarellu, takhle. Tak. A přidáme tam trošku olivového oleje. Jen trošičku, opravdu stačí trošička. Teď to pěkně to vymácháme. Vidíte, že ta mozzarella se nám tu bazalku pěkně spojila. Ta bazalka té mozzarelce je krásně obalená. Teď jednoduchý postup. Vezmu si špejly. Pokud ta špejla je moc dlouhá, tak si ji ve čtvrtce asi zkrátím. Jednoduše. Samozřejmě tou stranou zkrátím, kde není špička. Jo, vidíte. Dám pryč. Vezmu si šedé čátko. To šedé rajčátko, jak má tady tenhle koneček, nebo ta stopka, tak to stopkou dolů to krásně propíchneme. Takhle. Vidíte? Šup. Až na konec. Bum. Teď si vezmu mozzarellu. Tu mozzarellu krásně k tomu rajčátku opatrně. Kroužím tím pohybem, kroužím, vidíte? Opatrně takhle to napíchnu.
Vezmu zase rajčátko. Zase debil koneček. Debila stopka. To stopkou to propíchnu. Zase si vezmu mozzarelku. Kroužím pěkně. Propíchnu to. A znovu rajčátko. A znovu mozzarelka, šup, vezmu si rajče a končím rajčátkem. Vždycky děti začínáme rajčátkem a končíme rajčátkem. Tak máme jeden špíz hotovej, ten si vezmeme další špejly, zase ji kousek odlomím, ideálně, tak a začneme. Znovu rajčátko. Další špíz hotovej, krásně. Tak, to na ukázku, jak se ty špízy dělají. Úplně stačí. Teď si jedeme na talíř, nazdobíme si je. Já sundám suroviny, dám je pryč. Odsuď. Vezmu si talířek a ukážu vám, děti, takové jednoduché kouzlo, které zvládnete doma udělat. A ten talíř bude vypadat fakt úplně skvěle. S těma špízama. Vezmete si balsamico. Tím balsamikem kréma uděláte na tom talíři takovýhle třeba. Jo, můžete ještě to dělat třeba. Ještě uděláme takhle. Prostě si s tím pohrajete. Uděláte si takovou spirálku. Teď vezmu ty špízy, třeba dva, bude stačit. Dáme si je takhle, ten talířeček, bum. Vezmu si trošku rukolky, tu rukolku byste měli mít děti ale umytou samozřejmě, a dáme si tam trošku té rukolky, takhle třeba. Já to zaostřím, ten talíř, abyste viděli, jak můžou ty špízy kapréze vypadat. To je jeden talířek. A vezmu další talíř. A výhodou toho je, že když máte to balsamico kréma, tak můžete si udělat i nějaký obrázky, třeba můžeme dělat srdíčka, jakože to bude třeba pro maminku, vezmu takhle si jedno srdíčko, vezmu, udělám bum, další srdíčko, tady udělám třeba ještě takové větší srdíčko, šup, mám takový srdíčkovej talířek, vidíte krásně, vezmu třeba takhle, takhle a přidám trošku rukolky, třeba takhle, maminka má třeba a srdíčko na talířku, pěkně udělám svačinku, zase zaostřívám to, než to šlo vidět, takhle, jo, tak, snad to jde vidět krásně, teď si děti vezmete ty drcená rajčata, které máte, jo, může to být jakákoliv značka, já jsem byl
nucen použít tuto, protože jsem byl nucen objednávat si přes jednu zásilkovou službu, která doručuje jídlo. Bohužel mám ještě pořád covid, takže nemůžu do obchodu, takže jsem byl odkázaný na zásilkovou službu, která měla pouze tyhle drce rajčata. Takže já si je otevřu. Takhle, krásně, perfektní. A zhruba polovinu té plechovky, pokud je 400 gramová, si vylejte. A zhruba polovina, ještě trošku. Mám polovinu. Teď sem dáme trošku kečupu. Mám tady sladký kečup. Dám tam trošku kečupu. Takhle. Teď si vezmu oregano. Sušené. Pokud máte samozřejmě čerstvé, je to lepší, ale sušené úplně stačí, může být. Vezmeme oregano. Nasypeme tam oregano. Tak. Přiměřeně. Vychází to asi na 2 čajové lžičky toho oregana. Děti, teď důležitá věc je sůl. Vezmu takhle mezi prsty. Dám tam trošku soli. Teď už ta věc je pepř. Vezmeme si pepřík. Tak jenom trošku pepře. Samozřejmě podle vaší chuti, jak vy to máte rádi. A teď to promícháme. Promíchání si vezmu jednu žičku a normálně to promícháme. Necháme to odstát doby, než budeme dělat pizzu. Tady vidíte naše špízy, které máme hotové. Teď si dáme přestávku, protože potřebujeme chvilku, aby nám těsto vykynulo. Tak chviličku si dáme přestávku. A jsme zpátky. Děti, jak vám chutnaly špízy? Snad byly vynikající, snad vám chutnaly, snad se vám povedly. Pokud jste nestihli udělat, nebo něco vám se nepovedlo, nezoufejte, vytvoříme potom video, které umístíme na naše stránky justcook.cz a také na náš YouTube kanál JustCook. Budete moci ho kdykoliv přehrát, stejně jako ostatní videa, které už tam máme. Tak, teď si uděláme pizzu. Těsto nám krásně vykynulo. Sadku vám ukážu, ale nejdříve si vymastíme plech, nebo si vymažeme. Tady máme připravený plech, tady máme olivový olej. Dáme si na ten plech, na pizzu, pokud máte kulatý, je to super, pokud máte jiný, klasický, kuchyňský, do toho pizzu dáváte, co pečete, vánoční cukroví nevadí, můžete použít ten. Já si vezmu tenhle plech, pomocí ruky si ho vymažu takhle krásně. Máme vymazaný plech. Vezmeme si mouku. Mouku hladkou nasypeme na ten plech. A takhle krásně to vysypeme. Tak, hezky máme připravený plech. Výborně. Dám si ho stranou. Dám si trošku mouky na stůl. Takhle krásně. Prostřu. Teď si vezmu to těsto. Může se kouknout, jak nám vykynulo krásně. Když se podíváte, je vykynutý. Takže teď se ho vezmu. Dám si ho na stůl. Tak. Tak. Máme ho na stole. Tak. Trošku podmoučíme a teď to těsto budu takhle, jedna ruka drží
a druhá tlačí jakoby do boku, jo? Vidíte? Já se snažím boku snažit trošku přiblížit ještě. Snad to bude v pohodě. Tak, trošku dáme do boku, pěkně vyválíme, vytvoříme si pokud možno kulatý, pokud to půjde samozřejmě, kulatý tvar. Vezmu si trošku ty mouky, vezmu si takhle nasypu nahoru, šup a jdeme dál. Točíme a jdeme dál. Co mám dělat díry, neděje se nic, nic špatného. Vidíte, že já už to mám hotový. Vezmu si ten plech a ten plech si to krásně takhle roztáhnu, pokud to půjde. Když to nám zbyde, tak potom si odřežeme. Jednoduše vezmeme krásnou kulatou pizzu, vezmete si přibrový nůž, takhle, a normálně to kolem těch boků odříznete. Zbytek těsta můžeme použít pak třeba nějakou malou pizzičku, kterou si můžeme vytvořit. Tak, nádhera máme. Co teď? Teď si na to dáme to sugo. Je to jednoduchá věc, který je sugo. Tak, je ta směs, kterou máme vytvořenou. Naneseme si směs nahoru. Ještě přidám. Ještě trošku dáme. Tak. Máme tam směs, sugo. Teď tam dáme šunku. Otevři si šunku. Vezmu si šunku. A koukám, že je nějaká opravdu dobrá. Vypadá hezky. A tu šunku dáme takhle nahoru. Takhle. Doufám, že děti máte zapnutou troubu na 185 stupňů Celsia, jak jsem vám psal, oboustranné pečení. Takhle. Dáme tam. Takhle kousek šunky. Tak. A zbyl nám ještě jeden plátek. Tak ho dám celý doprostřed. Třeba takhle. Zakryl úplně. Máme šunku danou pěkně nahoře. Tak, teď se vezmu a dáme šampiony nahoru na pizzu. Už tam jsou. Pokud máte doma olivy, můžete tam dát i olivy. Záleží na vás. Takhle. Tak spadlo mi, nevadí. Výborně. Teď vezmeme kečup.
A já to trošku poliju kečupem. Takhle mám rád, takže vezmu trošku kečupu. A takhle to ještě poliju kečupem. Výborně. Dáme to do trouby, kterou bychom měli rozpálenou na 185 stupňů Celsia. Budeme to péct zhruba necelých 10 minut. By mělo úplně stačit. Tak, dávám do trouby. Vezmeme struhadlo, sýr a na tom nejhrubším to nastrouháme. Je to ajdám, tvrdý ajdám. Pokud máte samozřejmě nastrouhaný, koupený už nastrouhaný, můžete použít ten. Já tady použiju tenhle sýr. Trošku mi to padá vedle, nevadí, to se sebere, stůl je čistý, takže to krásně nastrouháme. Já jsem velký milovník sýru, takže pro mě čím více sýru, tím lépe. Ale záleží na vás, jako máte rádi vy. Pro mě sýr základ na pice. Tak máme sýr hotovej. Nastrouhaný, oklepeme pořádně, vezmu zbytek toho sýru, abych měl čisto, abych nebyl nepořádek. Můžu dát bokem si, krásně. Každopádně za chvíličku vytáhneme pizzu. Na tu pizzu potom dáme ten sýr a necháme ji znovu zapéct. Já se mezi tím podívám, jak ta pizza vypadá v té troubě. Krásně se peče, je to nádhera, opravdu to bude chtít těch 7-8 minut plus minus. Okay. Tady rajčátka. A ty rajčátka si nakrájím na pizzu ještě nahoru. Takže vezmu si rajče, vezmu si prkínko, nějaký nožiček, tak a jen to takhle rozpulíme. Opravdu pár rajčátek, protože mám ještě chvilku čas. Skrojíme. To bude stačit. Pizza potřebuje v troubě ještě aspoň 5 minut. Teď jsme ji foukal. Něco řekneme o našem týmu, o týmu Just Cook. My jsme založili v roce 2019 juniorský kuchařský tým, jmenuje se Just Cook. Ten tým je složený z dětí od 10 let do 18 let. A naším cílem je, kromě toho, že učíme vařit, že vytváříme krásná videa na našem kanále Just Cook na YouTube, tak naším cílem je jezdit na kuchařské soutěže, které jsou v České republice, ale i v Evropě pořádány. Bohužel díky covidu moc soutěže nejezdíme, protože se nesmí cestovat samozřejmě, a jednak i protože se žádné nekonají logicky. Takže až bude zase normální doba, řekněme to takhle, tak budeme cestovat na soutěže. Každopádně, co se týče vás, tak my jsme na Facebooku založili stránku, skupinu, jmenuje se ta skupina Když děti vaří. Když budete šikovné a to, co se dneska uvařili s náma, se vám povede, tak to určitě nafoťte a pošlete to, prosím, do té skupiny. A my nejlepší, nebo nejvíce aktivní děti, kteří nejvíce vaří a budou s náma vařit, nejenom na našich online kurzech, ale třeba i vařit podle našich receptů, které máme na stránkách justcook.cz na YouTube,
tak určitě my vybereme jedno za týden ty nejvíc aktivní, ty, kteří měli třeba nejkrásnější jídlo udělané, ty, které se nejvíce povedlo, a zdarma jim zašleme malý dárek. Ten dárek bude vařička. Prosím, není to jen taky nějaká vařička, je to vařička s naším logem. Je to vařička z limitované edice, kde jsme nechali vyrobit pouze 100 kusů, pouze 100 kusů těch vařeček. A chceme ty děti nejvíc aktivní odměnit tím, že prostě, když s námi budete sdílet své fotky, fotky toho jídla, co navaříte, tak určitě, pokud vás vybereme, vylosujeme, tak dostanete za to vařečku. Určitě se toho nebojte, každý začíná nějakým způsobem, nikdo z nebe učin nespadl, jak se říká. Vidíte, pizza už je krásně skoro upečená, ještě musíme dopéct. Teď to dáme rajčátka. To máme nakrájený. Pozor, abyste se nespálili, když to budete dělat. Vezmeme sýr. A sýr dáme nahoru. Máme tam sýr. Teď tu pizzu dáme zpátky do trouby na nějakých 5 minut do pečení. Tak, já teď vytáhnu pizzu, protože ta už určitě bude, už mi tady krásně voní. Ano, pizzu máme krásně upečenou. Ta je krásná. Tady vidíte. A ji položím, dáme další kameru, bum. Pizza je hotová. Pokud chcete si samozřejmě nechat více zapéct, jděte si více zapéct, záleží na vás. Já vypnu troubu. Teď si vezmu rádílko. Takhle pomocí rádílka si tu pizzu. Slyšíte krásný chrupe? Jo, to je krásně křupavá. Se nám opravdu povedla, děti. Vezmu si talířek. Vezmu si nabíračku na to. Zvednu si a ještě si to dořežu, to je jednoduše. Tak. Vezmeme a dáme se ji na talíř. Tak si podíváte, máme krásnou pizzu, hezky voní ta pizza. Krásná, už jenom vzít a jíst. Domácí křupavá pizza. Děti, pizzu máme hotovou. Nezapomeňte vypnout troubu. Když mi to odchází z kuchyně, ještě se přesvědčíte, že ta trouba je opravdu vypnutá. Pizzu máme připravenou. Savku si můžete sníst. Já vám děkuji, že jste se zúčastnili našeho prvního livestreamu kuchařského, který je z běžné kuchyně panelákového bytu, který má mnoho lidí doma podobnou kuchyň malinkou. Není umění vařit ve velké, perfektně vybavené kuchyni. Je umění vůbec vařit a vůbec nezáleží na tom, jestli máte tu kuchyň perfektně vybavenou, záleží vždycky na vaší šikovnosti, na vašem umu. A hlavně musíte chtít. Když chcete, jde všechno na světě.
nejistu je nic, co byste nezvládli. Já vám děkuju, že jste si to sledovali. Budeme rádi, pokud nám dáte like na náš kanál, pokud si zvolíte odběr, budeme ještě radši. Další livestream bude příští týden v sobotu. Budeme dělat knedlíky plus budeme dělat překvapení jedno, uvaříme. Ale to se dozvíte, jak jsem říkal, na našich stránkách Českouku. Mějte se děti krásně a přeju vám pěkný zbytek soboty, pěknou neděli a budu se těšit, že se uvidíme společně zase příští týden v sobotu. Pěkný den!